Zdarec lidi, já jsem Dan Olánek a dneska tady mám ctěného hosta Ivo Brabce, zakladatele daňové kanceláře Neotax a jinak možná známější z onlinepřiznání.cz. Odkaz na onlinepřiznání.cz je dole v popisku videa a nově s nimi spolupracuji, takže pokud se vám budou jejich služby líbit, můžete je využít a budu moc rád, pokud použijete právě ten odkaz v popisku videa, díky čemuž podpoříte tento kanál. V minulých videích, pokud jste ještě neviděli, tak odkaz dám tady do rušku videa. Jsme se bavili, jak nejsnadněji spočítat základ daně z akcí, proč je třeba výhodnější anebo snazší využít ten formulář nebo ten server onlinepřiznání.cz pro výpočet nějakých vašich základů daně a vůbec přípravu toho daňového přiznání. A v posledním videu jsme se bavili poměrně konkrétně a dohloubky, jaké jsou metody výpočtu základu daně, FIFO, LIFO a průměr a jak to třeba, jaký to má vliv na ten základ daně. Já vás tady vítám, pane Brabec. Dobrý den. Pokud vy nemáte ještě nějaký tady doplnění k tomu mému úvodu, tak se asi vrhneme na ty otázky. Určitě. Dobrá. My jsme to už lehce nakousli v minulém díle a to, jak splnit ten tříletý daňový test. Mně napadla kdysi taková myšlenka, že pokud by měl člověk více brokerů, tak vlastně, když koupí akci třeba řekněme Google pro zjednodušení u brokera jednoho a nechá si ho tam ležet 20 let a mezi tím bude neustále kupovat a prodávat akci toho brokera nebo akci toho Google u druhého brokera, tak vlastně by se mu nepřerušoval ten časový test u toho brokera 1, protože by obchodoval jenom u toho brokera 2. Nicméně, vy teda, pane Brabec, máte k tomuto jiný pohled. No, ten pohled je celkem jednoduchý, prostě záleží na titulu té akcie, nikoli na brokerovi, to znamená, můžete mít 100 brokerů, ale pořád byste měl mít jednu tabulku, v které si evidujete všechny obchody, a v té tabulce byste to měl mít identifikovaný podle emitenta, nikoli podle brokera. Takže na brokeru nezáleží, jednoduchá odpověď. Při té příležitosti bych rád jenom zrekapituloval, co byste v té tabulce vlastně měl mít. Určitě tam si pište svou peček, jaký je ten druh cenného papíru, ten emitent samozřejmě, datum pořízení, měli byste tam mít tu cenu, za kterou jste to pořídil, jeden kus. A měl byste tam mít evidenci výdajů na to pořízení, protože ty výdaje pak můžete použít spolu s tou nákupní cenou a můžete to dát do výdajů. To znamená, pokud jsou tam nějaké makléřské poplatky nebo pokud tam platíte nějaký procento z každého nákupu, tak byste si to tam do toho řádku měl uvést, aby se vám to pak vypočítal. To je vše v podstatě. Dobrá, děkuji za doplnění. Já se pokusím potom ještě v budoucnu natočit nějaké video, jak konkrétně některé ty daně spočítat, abyste měli takový jako vzor. Právě to ukážu na nějakém tom vzorovém Excelu. Takže pokud mě třeba ještě teďka nesledujete, tak můžete na YouTube hodit odběr, díky čemuž vám to video, doufejme, alespoň neunikne, protože by vám to YouTube potom měl v budoucnu ukázat. Já se vrhnu na další otázku a to, jak správně danit dividendy, pokud je nezdaní už ta samotná společnost. Za normálních okolností, pokud máme nějakou akci a dojde nám nějaká dividenda, tak už ji zdaní samotná společnost a my pouze řešíme, no vlastně vůbec v podstatě tu dividendu nemusíme řešit, protože už je vyřešená tou společností. Ale občas, třeba teďka v listopadu u Ternia, nám dojde dividenda nezdaněná. Jak to potom řešit? Opět bych zapojil trochu analytiky do vaší otázky. Začal bych tím, že k dividendě nemůžete dát žádný výdaje. Mm-hmm. To znamená, dividenda je jenom čistý příjem. Nespekulujte o tom, že byste k dividendě dali jakýkoliv typ výdajů. To by se nemělo. Ještě teda můžu, jenom napadá mě hned taková otázka. Pokud jsem třeba ty akcie nakoupil všechny na margin a platím tam nějaký úrok z toho marginu, tak to bych ale mohl, ne? Ne, dividendě ne. Dividenda je oddělená od danění zisku z toho cenného papíru. To znamená, prostě dividendu vždycky musíte brát tak, že co vám přijde na účet, to se zdaň. Ona je totiž, myslím, i v jiném paragrafu, ne? No, jasně. No. Ta se dává na řádek 38, jestli se nepletu. A jo, je to řádek 38 a je to zisk z kapitálového majetku, takže je to trošku jiný systém. Každopádně, k vaší otázce, když vám broker nebo dealer nezdaní dividendu,
Za prvý, v drtivé většině případů to není ten případ, takže já bych nejdřív ještě se zmínil o tom, co se stane, když vám ten váš broker to zdaní v Česku versus v zahraničí, a pak se dostaneme k tomu, když vám to teda zapomene zdaní. V Česku by každý broker vám to měl srážet srážkovou daň, 15% už by default. Nicméně je vlastně povinností každého z vás, kdo získává dividendy, ty dividendy uvést daňovým přiznáním. To jako málo lidí ví, ale to, že vám to přijde na účet a už to je zdaněný srážkovou daní, tak to vlastně neznamená, že byste to neměl uvést daňovým přiznáním. Nicméně, pokud se bavíme o zdanění příjmu z dividend v Česku, tak dodateční zdanění bude nulový, protože vám byla sražena 15% srážková daň a vy byste to jinak ten zisk zdanil taky 15%, takže tam není žádný rozdíl. Pokud vám to zdaní broker v zahraničí, tak se tam může nastat mnoho situací. Může se nastat situace, že vám to zdaní vyšší sazbou než 15%, nižší sazbou, nebo ve vašem případě, jak říkáte, i nulovou sazbou, když na to zapomene, což se samozřejmě může týkat i českého brokera, ale v případě, že to udělá český broker, tak si myslím, že je to jako jeho velký problém, protože to měl udělat. A pokud to neudělá, tak pořád platí to, co jsem řekl, je to vaší povinností to zdanit, takže pokud to zapomene on, vy byste to měl zdanit přiznání uvést a zdanit za sebe v podstatě. Jo? Takže tu odpovědnost jako neházejme na broukra, v případě, že zapomene, je to sice jeho problém, ale vás se prostě to týká dodanit daňovým přiznáním. Ta návazná věc je potom ta, když zahraniční broker to daní jinou sazbou, než je ta česká, tak tam to je samozřejmě case by case, záleží na to, v jaký zemi ten broker funguje a záleží na smlouvách o zamezení dvojího zdanění mezi Českou republikou a tím daným státem. Takže o tom se teď asi můžeme pobavit, jestli nemáte nějakou vylepšující otázku tý původní. No, můžeme klidně tady tímhle pokračovat. Já potom ještě tady mám jednu takovou dodatečnou otázku, který k dividendám, ale klidně můžeme tímto pokračovat. Takže berme to tak, že jsou země, kteří se ke zdanění dividend staví různě. Je země typu Francie třeba, kde Francie vám prostě vždycky dividendy zdaní jejich sazbou, bez ohledu na to, jestli máte nárok na nějakou nižší sazbu z pohledu smluv mezinárodní. A je vlastně na vás, abyste si to ošéfoval a pak požádal o vrácení třeba z té srážkové daně z Francie. Což není jako triviální už postup, to prostě už jako potřebujete pomoc těm zřejmě. Jo. Nebo jsou státy typu Amerika, kde se vás asi všichni investoři ví, že podepisují formulář W8BEN, kde vlastně tvrdíte, že jste rezidentem České republiky a na základě toho by vám měli strhávat jenom tu srážku daň, která vyplývá z té smlouvy o zamezení dvojího zdanění. Tyhle ty varianty se liší case by case, takže nechci vám ani slibovat nějaký seznam zemí, jak to je kde, ale většina posluchačů asi bude mít broukra prostě někde v Evropě anebo v Americe, možná někdo i v Asii, takže je potřeba se na tohle jako vždycky podívat a víceméně se jich zeptat, jestli vám to daní nebo ne. Oni by vám to měli v tom výpisu nějakým způsobem dokumentovat, co vám strhli a proč vám to strhli a kolik procent. No a teď, co se stane, když vám strhnou víc? Skutečně závisí na té smlouvě o zamezení dvojího zdanění. Většina těch smluv je postavena tak, že vy byste neměl ten příjem danit dvakrát, což je ten smysl té smlouvy o zamezení dvojího zdanění. To znamená, pokud vám zahraniční broker strhne plácnu 10% a vy tady v Česku máte platit 15%, tak vy v daňovém přiznání vypočítáte 15% daň, kterou byste měl odvést, ale těch 10%, kterou vám strhnul ten zahraniční broker, si můžete odečíst od téhle daňové povinnosti, takže to platíte jenom vlastně těch 5%. Pokud vám strhne víc než 25%, tak si můžete uplatnit vůči té české dani jenom do výše té, která je ta česká daň. Nemůžete ten přebytek použít na zdanění třeba z příjmu z pronájmu nebo z něčeho jiného. Prostě vždycky jenom maximálně do výše té srážkové daně. Ale co mnoho lidí určitě neví, je to, že pokud ten zahraniční broker vám strhne víc, tak vy skutečně máte nárok si to vyžádat z toho zahraničního finančního úřadu tu částku zpětně. To znamená, vy se musíte o to aktivně zajímat a musíte vědět, že vám někdo strh víc, abyste věděli, že si to můžete požádat zpátky. Takže teď mě napadá taková otázka, pokud třeba Německo, to má běžně daň okolo 30%, tak pokud nám třeba dojdou dividendy z Bavoráku, stržené tady těmi 30%, tak my jsme schopni pomocí toho finančního úřadu požádat to Německo, aby nám to vrátilo?
Částečně jo, samozřejmě. Já teď nevím přesně z hlavy, jak je smlouva o zamezení danění mezi Německem a Českem, ale obecně prostě platí, že pokud z té smlouvy o zamezení dvojího zdanění vyplývá, že ten zahraniční stát si nemá právo strhávat srážkovou daň nad rámec nějaký výše, tak to, co si strh nad rámec, prostě vám musí vrátit. Aha, ale teda pravděpodobně existují nějaké státy, které prostě mají vyšší daně, třeba 30%, a nemají jako nasmlouvaný s Českou republikou. Že je to možný, jo. Je to pravděpodobný, dokonce si myslím. Jo, to je samozřejmě na každém státu, takže pokud oni chtějí zdanit 30%, a tak jako s tím nic nenaděláme. Jo. A dá se to teda někde zjistit, ze kterého státu bychom mohli očekávat, že, nebo vůbec mít naději, že dostaneme nějaké ty daně zpátky, a ze kterého ne? Lišácká odpověď je, jde to zjistit ve smlouvách o zamezení dvojího zdanění, jsou k dispozici na stránkách ministerstva zahraničí, tuším, ale ta jednodušší odpověď asi bude, že se pokusím někde zapátrat a poskytovat případně nějaký aspoň seznam těch hlavních zemí, aby diváci prostě to měli zjednodušený. Tak to by bylo úplně skvělé, za to předem moc děkuji. Vy jste říkal, že vlastně vždy, pokud dostaneme nějakou dividendu, taky musíme uvést do daňového přiznání. Ale pokud je člověk třeba někde zaměstnaný nebo třeba vůbec nepracuje a žádné daňové přiznání, samozřejmě ono, i člověk, pokud je zaměstnaný, tak podává daňové přiznání, ale podává to za něho firma. Ale pokud by prostě vůbec daňové přiznání neřešil a ty dividendy měl správně zdaněné, věděl, že prostě mu to doma ten broker všechno postrhával, ale nikde to neuvedl, tak pokud to správně chápu, tak mu za to nic nehrozí, ne? No, tomu nic nehrozí, určitě no. Já teď jenom přemýšlím, jestli jsem vám nezapomněl říct nějakou podstatnou okolnost ohledně minima dividend, jestli tam není. Možná tam je nějaký minimum, který když nepřeskočíte, tak tu povinnost nemáte, ale to bych vám musel dohledat ještě. Dobrá, jdeme se teda vrhnout na úplně poslední otázku, už sice trošku přetahujeme, ale já si myslím, že tohle bude, nebo doufám, aspoň rychlejší otázka. A jak funguje daň uznatelná? A jeden divák se mě ptal, našel na webu investičnigramotnost.cz, když tak dám odkaz zase dolů do popisku videa, že třeba Francie, když z ní dostaneme dividendu třeba 10 000, ona nám strhne 20% přes ten broker, tak bylo nám strženo 2000 korun, ale v Česku máme pouze to 15% zdanění. Nicméně ta daň uznatelná na straně toho brokera je pouze 10%. Já to sám vůbec nechápu, jak to funguje. Tak to je přesně to, co jsem říkal před pár minutami. Mm-hmm. To, na co ten divák zapomíná, je, že o ten rozdíl si musí požádat francouzskou stranu, aby mu vrátila. To znamená, zrekapituluji ten příklad. Dostal dividendu 10 000 korun a byla mu sražena 20% daň ve Francii 2000 korun. Mm-hmm. Na straně České republiky by měl zaplatit jenom 1500. To znamená, že on v daňovém přiznání dodaní 500 korun, protože ten broker má nárok na jenom na 10% z pohledu té smlouvy. Mm-hmm. Takže poplatník zaplatil 10% na straně brokera, 5% dodaní v českém daňovém přiznání. No a těch 10%, který mu tam pořád visí, tak o ty si musí požádat navíc. Zpátky z finančního úřadu z Francie. To znamená, ve výsledku zaplatil 2000, zaplatí 500, takže zaplatil 2500 korun, ale tisícovka mu by měla být vrácena ze strany Francie, takže ve výsledku zaplatil jenom 1500 korun. Chápu, takže pokud jde o nějaký menší peníze, tak prostě se může rovnou stotožnit s 25% daní nebo spokojit, a pokud by šlo o větší peníze, tak možná přes nějakého daňového poradce, třeba přes vás, má smysl se o to pokusit. Určitě, já si myslím, já si troufnu tvrdit, že se má smysl pokusit i u menších částek, protože tohle sice to zní jako složitě, ale není to jako proces, který vás bude stát jako tisíce korun. Jo? Bude vás ten proces stát, si troufnu tvrdit, nějaký procento z toho, co získá člověk z toho zahraničního finančního úřadu, ale nemyslím si, že to jako je nějaký likvidační, že i u částek, které jsou v řádech jako tisíců korun, by člověk to měl zanedbat a nestarat se o to. Tak super, tak to je dobrý vědět. Já si myslím, že nakonec trochu na mě to teďka vyplývá z té poslední otázky. Když by člověk třeba chtěl oslovit vaši daňovou kancelář, jakým způsobem může na vás najít kontakt, nebo dám nějaký kontakt do popisku videa, jakým způsobem by vás mohl najít?
Já si myslím, že nejjednodušší je ten váš link tam pod videem, kde máme kontaktní formulář, který vyřizujeme pravidelně a určitě se ozveme komukoliv, kdo bude mít podobný dotaz. Dobře, tak já vám na závěr teda série tří videí moc děkuju za váš čas, který jste si na nás udělal, za spoustu informací, které jste nám předal. A věřím, že se to divákům líbilo. Pokud jste neviděli ty předchozí videa, tak odkazy budou na to tady v rožku. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě práskněte do toho like tlačítka, ať YouTube ukazuje tohle video i ostatním a brzy se uvidíme u dalšího videa. Zatím zdarec.